Denisko, jak se máš? Dafinko, běž. Jak se máš, Denisko? Deni, jak se dneska máš? Tak, všelijak, no. A ukaž mamce, jak se dneska máš? Tak, všelijak, no. Denisko. A jak se dějí pacičky? Deni, pacičky. Máma koupí botičky. No ukaž. Pacičky. Máma koupí botičky. No šup. Pacičky. Ne mi ten foťák. Deni. Ukaž zuby. Ukaž aspoň zuby. No a teď nikdo nevidí nic, víš? Ukaž, pust. Počkej, Deni. Pust to. Zuby. Pacičky. Šup, sednout. No. Jak jsi veliká, ukaž. Ne, počkej. Takový šízení ne. Denisku, ukaž, jak jsi veliká. No, jak jsi veliká? Tak, řekni, no, jak jsi veliká? Ukaž, jak jsi veliká. Ty neukážeš, jak jsi veliká. Deni, jak jsi veliká? Tak, řekni, no, jak jsi veliká, ukáž. No, jak jsi veliká, Denisko? Ty to neukážeš? Foťák mi nechej. Kuk. Ne. Na, tady máš kostičky. A ukáž, jak jsi veliká. Tak, jak jsi veliká? Ukáž, jak jsi veliká. Tak, no jo. A jak jsou pacičky? Jak děláš pacičky? No, musíš oboma ručičkama. No, jak děláš pacičky? Pacičky. Máma koupí botičky. A tatínek pásek. No, s kostičkama nemůžeš dělat, že? No. Denisko, jak se máš? Jak se dneska máš? Tak, všelijak, no jo. No je. No jo. Pacičky. Pacičky. Deni, jak dělá tatínek? Denisko, jak dělá tatínek? No, jak dělá tatínek? No jo, tak dělá tatínek, že? No dělá, no. A uděláš pápa? Pápa. Dej bye. Pápa. No tak, pápa, ano. No. A Den, ještě řekni, jak dělá tatínek. No pořádně, jak dělá tatínek? Jak dělá? Den, jak dělá tatínek? No jo, přesně tak, že? No jo. Tak dělá tatínek, no. A udělej ještě bye. Tak.